Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního zase audia a jsem tu zase já, Čenda. Takže první téma, o čem bychom se měli bavit, je, jakou chcete ode mě hru. Já teda vám přečtu, co tady všechno mám. Mám tady Audiosurf, FIFA 12 a čtu vám jenom ty, co mě baví. Protože pár her z toho mě vůbec nebaví. Ještě moc jsem nehrál Darksiders, tak bychom tam mohli zkusit. Potom tu mám Spec Ops The Line. Pardon. Potom Sleeping Dogs, Shank 2, Saints Row the Third, Need for Speed The Run, Diablo 3, Minecraft, Pro Evolution Soccer 2013 a i 12 tu mám, ale spíš tu 13 bych natáčel. A potom tu mám London 2012 Official Video Game of the Olympic Games, ale to ne. Takže vám to znova přečtu, co bych rád natáčel, nebo co bych klidně natáčel. Je to Audiosurf, Darksiders, Spec Ops The Line, Need for Speed The Run, Saints Row the Third, Shank 2, Sleeping Dogs, Diablo 3, Minecraft, Pro Evolution Soccer 2013. To je první téma, budete to mít napsáno v popisu videa, co jako ty hry vybraný. A další téma je, přímo vás chci upozornit na náš Facebook, který byl teda v minulém videu, ale moc jako lidí se tam nepřidalo, spíš třeba kamarádi, a jako jsou to samozřejmě i lidi, který já vůbec neznám. No a přidejte se na ten Facebook, budeme tam dodávat každou novinku, všechno, co se bude dít, třeba někdy tam dáme, já nevím, nějaký cizí video, třeba, že se nám líbí, nebo tak něco. Prostě ta stránka je zprovozněná, nebude furt ve stejné fázi, bude se furt rozvíjet. Doufám, že tam bude víc a víc lidí. A to je asi tak všechno pro tohle video. Takže vyberte si nějakou tu hru a já se s vámi pro tento pro toto video loučím. Dávejte lajky, odběry, pokud chcete. Samozřejmě nemusíte, ale byli bychom za to velmi rádi. Čau, čau.